Na prťavech haluzách zelenisko šmédí pozoncně. Co z našinca bude k dojížďáku, těžko pípnout. To gomo snad jen kudlanky a bobula z ní hafo malé vyšpéchne svíši záhonové, prosto čapu, jak když nande. Slepka gábl zgovne hneď, jak zoncna zarumpluje. Aby Mardoš, bez tak nějaká naplavenina, doblbla čokli ze štatl. A ten kalousek, co nehoňá čoklí hajfece po polu, dohouká i kalouskovi až k čapám, aby splašil vlastní kér. A týpek už se courá, ba co, valí na plac, kde mu rovno ze startu navalí těžké svaté klíny do kebule, kde gómajou války a nehážou bobek na morálku. Do Vexona na agrohnojárnu. Narvat klíny do budky a dom. Léstro, že je borec špicové, zašijou v haluzi. Hafo fišál, super kolík. Špica roštinku má hnedka v měrku. Hajfa, co válí scénku, že je betálná, ale háže jenom fixla. Je to ostrá gazela, kemo, brestí jak grče. A tak též hafo klínu v budce. Tak to dajo do holpecu, ona žádný caviky. A už se hemžijou. A kalousek je borec, co háže betálné bugr. A storka chytne grády a z hajfy je včil mutra. Z kolíka betálné fotr a všecko je cajk. Špicový kémoši. Za pár už majo hafo svišťů. Ksichty jak rola po ránu, kelcny vyklajdaný. A za pár je tu ende. Na prťavech haluzách zelenisko šmédí pozoncně.